Vítejte u nového videa. Vědci odhadují, že na Zemi žije 1 až 2 miliony živočišných druhů. Některá z těchto zvířat jsou také mnohonásobně silnější než člověk. Dnes vám představím 10 nejsilnějších zvířat svého druhu. Připravte se, že nad některými z těchto zvířat budete žasnout. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Anakonda je hrozný šovitý had, který pochází z čeledi obřích hadů a je jedním z nejznámějších škrtičů na světě. Podle vědců existují 4 druhy anakondy, z nichž anakonda velká je největší z nich. Tohoto hada najdete především ve velkých deštných pralesech na severu Jižní Ameriky, kde žije na březích velkých řek. Průměrná délka anakondy se pohybuje mezi 3 a 6 metry, ale byly nalezeny i exempláře delší než 9 metrů o hmotnosti 250 kg. Anakonda není jedovatá, svou kořist škrtí, dokud nepřestane dýchat. Poté svou kořist sežere. Potravu hada tvoří živočichové žijící podél vody, jako jsou krokodýly, želvy, divoká prasata a ptáci. Ve výjimečných případech, pokud se had cítí ohrožen nebo má mimořádný hlad, může zaútočit i na člověka. Číslo 9. Hrocha byste na tomto seznamu možná nečekali, ale je mnohem nebezpečnější, než vypadá. Existují 2 druhy hrochů. Máme hrocha liberijského a obojživelného, který je mimochodem jedním z největších suchozemských savců na Zemi. Jakmile se dostanete do teritoria hrocha, může se začít cítit nebezpečně a zaútočí svou mohutnou čelistí. Po komáru malarickém a krokodýlu nilském je to pro člověka nejnebezpečnější zvíře v Jižní Africe. A nenechte se mýlit, mohou se zdát pomalí, ale na souši někdy dosahují rychlosti mezi 30 a 40 km za hodinu. Ale nebojte se, žijí hlavně v řekách a jezerech na Jižní Saháře. Kvůli horku se celý den chladí ve vodě a když mají hlad, vydávají se na souš hledat potravu. Pokud se s nimi setkáte, určitě je pozorujte z dálky. Číslo 8. Whippet je plemeno psa, jehož původ není zcela jasný. Tito psy obvykle váží mezi 7 a 14 kg. Existuje však pes, který je údajně nejsilnějším psem na světě a kolují historky, že pomáhal ruské armádě. Wendy, jak se tento pes jmenuje, má dvojnásobnou svalovou hmotu, díky čemuž váží dvakrát tolik, co běžný pes Whippet. Pes vážící 27 kg byl údajně součástí genetické studie ve Spojených státech na myostatin. To je protein a důležitý růstový faktor. Její majitelka Ingrid Hensnová říká, že Wendy je velmi přátelské a milé zvíře a že ráda běhá a hraje si s ostatními psy. Pes se rychle unavil a také trávil hodně času lenošením. Navzdory svému výraznému vzhledu žila Fenka šťastný život. Dosáhla věku 14 let, což je pro psa plemene Whippet průměrný věk. Číslo 7. Medvědi grizzly jsou velmi silná zvířata a říká se, že jsou 4x až 5x silnější než lidé. Když se medvěd grizzly postaví na zadní nohy, může dosáhnout výšky 3 metrů. Někteří z těchto medvědů váží neuvěřitelných 600 kg a své 10 cm dlouhé a ostré drápy používají k vyhrabávání potravy v zemi. Medvědi grizzly se vyskytují především v horách v Severní Americe. Někdy se však zatoulají až k lidským obydlím. A protože jsou velmi inteligentní, snaží se najít potravu v autech a popelnicích. To může být pro člověka nebezpečná situace. Zejména pokud se medvěd cítí ohrožen. Nejlepší, co můžete udělat, je zůstat stát na místě. Utíkat nemá smysl, protože medvěd umí lépe utíkat a je také rychlejší. Kromě toho mají neuvěřitelnou sílu kousnutí, 1200 PSI. Číslo 6. Slon africký je považován za největší a nejsilnější suchozemské zvíře na Zemi. Dnes žijí pouze 3 druhy slonů. Jsou to slon africký, slon pralesní a slon indický. Odhaduje se, že slonovití se na Zemi objevili asi před 35 miliony let. Moderní slony se spolu s vyhynulými mamuty vyvinuli teprve před 5 miliony let. WWF uvádí, že pokud lidé nepřestanou slony africké lovit, vyhynou do roku 2040. Slon africký je obvykle vysoký 2,5 až 4 metry a váží 2,5 až 7 tisíc kilogramů. Tito sloni jsou tak silní, že dokáží zvednout téměř dvojnásobek své hmotnosti. Říká se také, že sloní samice dokáží projevovat altruistické chování a dokonce existují důkazy, že dokáží oplakávat své vrstevníky, stejně jako lidé. Číslo 5. Na tomto seznamu jsem samozřejmě nemohl zapomenout na krokodýla. Na světě žije 13 druhů krokodýlů, kteří se vyskytují v tropických oblastech Afriky, Asie, Ameriky a Austrálie. Nejsilnější a nejnebezpečnější jsou krokodýl nilský a krokodýl mořský. Rozdíl mezi těmito dvěma druhy jsou hřebeny na čumáku a krokodýl nilský má na boku méně větších šupin. Kromě toho mohou vážit 700 až 1000 kg a dosahovat délky 5 až 7 metrů.
Tito plazy jsou aktivní hlavně v noci, přes den se opalují a čekají na příležitost, až kolem nich projde kořist. Krokodýl má také titul nejsilnějšího kousnutí ze všech živočichů na Zemi. Na souši však krokodýl není příliš rychlý, ale ve vodě jsou tito krokodýly třikrát rychlejší než člověk. Číslo 4. Gorily jsou největší žijící primáti, kteří patří mezi africké lidoopy. Obecně jsou gorily 4x až 9x silnější než průměrný člověk. Podle několika studií by mohly vážit až 2000 kg. To je stejně těžké jako 30 lidí. Gorily chodí po zadních nohách a po kloubech, aby udrželi rovnováhu. S lidmi také sdílejí 98,3% své DNA. To se projevuje i v jejich chování a emocích, které projevují. V současné době existují dva druhy goril. Gorila východní, která žije v horských lesích východního Konga, Ugandy a Rwandy, a gorila západní, která se vyskytuje především v západní Africe od jižní Nigérie po Angolu. Vědci dokázali, že gorily mohou být také velmi chytré. Mají například individuální osobnost a dokážou vytvářet a používat nástroje. Mravenec střihač je nejmenším živočichem na tomto seznamu, ale jeho síla je v porovnání s jeho velikostí neuvěřitelná. Vědci tvrdí, že tento mravenec dokáže zvednout a unést 50x svou vlastní váhu. Jsou to pilní dělníci a mají velké kolonie z miliony mravenců, kteří jsou schopni odstranit všechny listy ze stromu za méně než 24 hodin. Nová studie ukazuje, že mravenci se před 60 miliony let zabývali zemědělstvím. Lidstvo to dělá teprve 12 000 let. Existují tři různé typy dělníků. Malí mravenci, velcí mravenci a vojáci. Úkolem mravence vojáka je chránit celou kolonii. Mravenci střihači mají také silné čelisti, kterými přinášejí velké kusy listů do svých hnízd. Listy pak rozvíkají a použijí je jako živnou půdu pro růst některých hub, kterými se živí. Číslo 2. Tygři patří mezi největší a nejsilnější kočkovité šelmy. Existuje 9 různých poddruhů tygra, z nichž 3 jsou vyhynulé. Tyto šelmy často obývaly lesy a pastviny jeho východní Asie. Tygr sibirský však žije v chladnějších oblastech Ruska a severovýchodní Číny. Tygr je obvykle dlouhý 2 až 3,7 metru a váží 65 až 310 kg. Mají velmi silný skus o síle asi 1000 PSI, kterým dokáže kořist skolit kousnutím do krku. Svými silnými špičáky pak trhají maso. Tygr navíc dokáže při šplhání na strom unést dvojnásobek své hmotnosti. Oranžovo-černá srst jim pomáhá v maskování a kořist mohou pronásledovat rychlostí 49 až 65 km za hodinu. Tygr je bohužel ohroženým druhem. Číslo 1. Na Zemi žije více než 350 000 různých druhů brouků. Tento hmyz existuje v nejrůznějších tvarech a velikostech. Mezi dva nejsilnější patří nosorožík a hovnivál. Brouk nosorožík dostal své jméno podle poměrně velkého rohovitého ostnu na hlavě. Tento roh slouží mimo jiné k boji s vrstevníky. Brouk nosorožík dokáže zvednout až 850 násobek své vlastní hmotnosti. Hovnivál je však ještě silnější. Brouk hovnivál snadno zvedne 1141 násobek své tělesné hmotnosti. Kdybyste tuto sílu dali člověku, znamenalo by to, že by dokázal zvednout 65 000 kg, tedy 6 dvoupatrových autobusů plných lidí. Brouci však mohou být užiteční, například pomáhají při odstraňování odpadu, požírají mrtvé stromy nebo opylují rostliny. Existují však i brouci, kteří ničí úrodu. Každopádně brouk je na tomto seznamu nejsilnějších živočichů na prvním místě. Čekali jste to? Napište mi do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.